Jak si představuješ svoje vysněné povolání? Ty jo, já nevím, co ti mám na to odpovědět. Jako třeba kecat na kameru za prachy? Proč to řešíme? A co ležet a koukat na filmy za prachy? Pro vědu? Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je festival ABC, který bude probíhat 13. a 14. ne února, a nevím, proč jsem chtěl říct února, ale dubna. A my na něm budeme v neděli právě. A samozřejmě tam bude i, myslím si, že tam bude kreslíř Morrisona. Bude. Takže ten si s váma pokecáme, budou tam super věci. Jo, vítání jsou všichni, paní, kluci, holky, dámy. Já jsem furt nečetl ten komiks, takže prosím, proč to řešíme? Co řešíme? Počkáme. Co dneska řešíme? Dneska řešíme spaní za prachy, respektive ležení za prachy. Nevím, jestli jsi slyšel o výzvě NASA spojené s ESA. Hlavně teda primárně ESA. To nedokážu číst, když tam mě mluvíš. Právě. Kteráž to zaplatí nějakých, kolik to bylo připočtu, 400 tisíc korun? Mm-hmm. Za to, že bude 60 dní v kuse ležet. Mhm. Proč asi myslíš, že by si měl ležet? Já se domnívám, že to bude mít něco společného s tím, že v NASA jsou samý flákači a chtějí vědět, jak to dopadne. Ne, tak je to jednoduše na samozřejmě vesmírný lety nebo něco takového. Přesně tak, je to na testování atroface svalů pro dlouhodobý vesmírný lety. Ta myšlenka je, oni mají 25? Ha, nemám svoje číslo správně, 12. 12 a 12, to znamená 24. 24 dobrovolníků, 12 mužů, 12 žen, kteří budou ležet v horizontální poloze s drobným sklonem směrem k hlavě, 6 stupňů, jo, aby měli hlavu níž, a budou ležet takhle 60 dní v kuse. S tím, že ta podmínka je, že maximálně, co můžou udělat, když se chtějí pohybovat, je, že můžou mít jako jedno rameno na podložce. To znamená, že když budeš chtít vykonávat potřebu nebo cokoliv, tak se můžeš maximálně jako takhle nějak naklonit. Jo, takže jako fakt, že to není o tom, že budeš v tom, že budeš v... jako v nějaký kukani. Ne, ty budeš prostě ležet. Ty fakt jako musíš být na těch blbejch zádech. Jo, přesně tak, celou dobu. Což je právě skvělý. Co se mi říká, samozřejmě, co to má zkoumat, je... Ale co proloženiny, ty to bude sranda, to já budu řešit asi, ale prostě... Tady tím způsobem jde o to, že budou zkoumat. Já předpokládám, že proloženiny to, že... Ty nastává se jenom u lidí, kteří mají nějaký poškození cirkulace a tak. Asi spíš ne, možná. Protože... Tady jde taky o to, že tam je právě kombinace věcí. Jde o to, aby proto ten sklon k hlavě, aby se odkrovovaly právě končetiny, že jo, atrofovaly svaly kvůli nepoužívání a takhle. Asi. Ale oni pravidelně budou ty lidi dávat do takový speciální centrifugy. Aha. Jo, tady ti otevřu obrázek. A jde o to, že ta, myslím, že to bude nějaký jednou denně, tam bude několik těch lidí, jo. A jde právě o to, která jim nahrne zpátky tu krev do spodních končetin, nebo celkově. A tam právě budou zkoumat, jakým způsobem mikrogravitace, jo, potenciální, bude působit na to atrofované tělo a na to svalstvo a na ten krevní oběh. Což vlastně docela nám vysvětluje, my jsme se nedávno bavili o té umělé gravitaci, že jo, ve smíru, jaký docílit, že neznáme projekt, který by se tady o to snažil. Evidentně, to, o co tady ten výzkum je, když se třeba zjistí, že tady tím způsobem, i když to bude točení na, víš co, s malým polovměrem, jednoduše řečeno, tak jestli i takováhle mikrogravitace by pomohla těm lidem při zlepšování krevního oběhu a svalstva. V tu chvíli by se mohlo začít uvažovat o tom, jo, potenciálně, že by mohlo být i malý plavidlo, kde by ta mikrogravitace byla vlastně tvořena jako i relativně malým otáčením. Znáš takový to, když někdo řekne něco, co máš pocit, že je špatně, ale nevíš o tom dost, abys to mohl opravit. Znám, velice jako dobře. Já se domnívám, že používáš slovo mikrogravitace špatně. Okay. Nebo je to umělá tam gravitace. Napsaný takhle, ne, umělá gravitace. Jo, jasně, mikrogravitace ano, má je, být jo, to, že jsi ve stavu bez tíže, ale stále na tebe teoreticky působí gravitace. Umělá gravitace, jo, okay, sorry. Dobře, jo. Já jsem si jenom tam nebyl jistý, jakože... Ne, tady to je naprosto jasná umělá gravitace, okay, protože to je prostě cíleně udělaný zrychlení, no, takže... Jasně. To sorry, jo. Tak... Jo, bacha na to. Já tady jsem fakt si nebyl jistý sám, takže to... Dobrý point, jo, je to tak, no. Prostě lidi na ISS jsou v mikrogravitaci. Přesně tak. Nechci, kdyby se ISS začala rotovat, tak ale to vznikalo. To je moje otázka, jako když se dřív dělal třeba Space Lab, jako když byla Space Lab, a kdy oni začali cvičit kvůli té atrofaci svalů, protože to je věc, co bych předpokládal, že tam byla nějakou dobu, ale nevím jak dlouho, že jo, protože na to museli přijít. Takže bych skoro předpokládal, že budou mít dost dat přesně z tohoto období, ještě předtím, než začali s tím cvičením.
Tyjo, to je dobrá otázka. Tuto já vím, že od ISS, od toho, protože... co jsou na ISS, tak cvičej 2,5 hodiny vlastně denně. Takže mi přijde takový zvláštní, no. Jo. Jakože jestli tohle to ti dá tolik těch dat, jako... Tohle je pro dlouhodobý lety, to jsem pochopil. Tady jde o to, že tam pravděpodobně bude i o nějaký šetření energie, nebo něco takového, jo. Já si myslím, že tam jde o to, ne, že... Ne, bys... o to mi nejde. Mě jde čistě o to, že... Jo, takhle, ten výzkum, jako. Že když to budeš dělat na Zemi, jo, tak reálně ta atroface nebude furt taková. Mm-hmm. Jako samozřejmě, když jsi řekl všechny tyhle věci s tím právě, aby vlastně když budou v té poloze, tak pravděpodobně to zároveň bude znamenat, že srdce hlavně se soustředí na to, že bude pumpovat tolik, protože normálně by pumpovalo víc, aby se dostala krev do hlavy, ale když to nebude potřebovat, tak asi trochu víc poleví a takhle, jakože tam mají několik věcí, kvůli kterým to bude jednodušší, nebo jako víc simulující tu prostředí, ale že bych předpokládal, že mají skutečný data z toho Space Labu, jo, který by mohli využít pro ten reálný... Já si jako... myslím, že problém ve Space Labu je ten, že tam se furt pohybovali a pracovali. Protože jakýkoliv čas využitej na Space Labu ISS je ten, že musíš makat, že jo. To znamená, že v tu chvíli... Ty... To jo, ale není to tam, chápeš, je něco jiného, jako když makáš, no. Jo, a je něco, jako nikdo tam po nich nechtěl, aby zdvihali tyho 200 kg. Ne, vím, ale furt byli nějakým způsobem v pohybu, jo, takže tam si myslím, že to možná... To je ale, jak moc seš ve skutečnosti, to je přesně ten problém, že jo, proč musí tolik cvičit a evidentně je to furt není dost dobrý, jo. Protože i tohle množství, že to množství pohybu, který ty tam uděláš, je furt úplně o ničem. Protože jakmile ty nemusíš tahat tu váhu svého těla, tak je to překvapivě jednoduchý se hejbat. Jo. Takže bych skoro, jestli tam skoro není ten argument, že to množství pohybu, který oni udělají nebo udělali ve Space Labu, bylo pravděpodobně furt menší, než ty budeš muset udělat, když budeš ležet na zádech. Tady dobře, a pak je tady ještě otázka, pokud i ve Space Labu cvičili, aby se udrželi v kondici, v tu chvíli pak neměli data toho, co se děje s tím tělem, když jsou pilot. A to je ta moje otázka. To bude to jediný, no. Že oni možná to věděli, jako už jim to došlo hnedka, takže to zavedli od začátku. Jo, jenom mi přijde, že jinak by byly data přece, jako by bylo jasně. Já si právě myslím, že to je tím, že potřebovali, aby v tom Space Labu se už něco dělalo, tak to nepoužívali pro takovýhle typ experimentu. A nebo možná další věc, neměli tak dobrý monitorování. A další věc je, že oni zároveň to chtějí kombinovat s tím, jo, jestli to bude asi ten hlavní důvod, že oni to hlavně chtějí kombinovat s tou centrifugou. Mm-hmm. Takže vlastně na tom zjistit, že jo, jestli tohle to ti nedělá ten rozdíl a to neměli tu možnost v tom Space Labu, takže ty data neměli kompletní tak, jak oni je chtějí. Tady to je první vlastně studie tady toho typu, takovýmhle způsobem s tou umělou gravitací. No. Takže to je, jo. Myslím, že oni tam budou teda 60 dní, jo, budou muset všechno dělat v tom leže, včetně samozřejmě vyměšování jídla a tak dále. A pak budou mít 29 dní. Běžný víkend, že jo? Jo. Ano. A pak budou mít 29 dní na recovery, to znamená na... Jo. Budu tam muset trávit dny na rehabilitaci, že jo? Že to je přesně to, co si jako lidi kolikrát jako spousta z nich samozřejmě uvědomuje, ale že samozřejmě, že to bylo v médiích často prezentovaný jako NASA vám zaplatí stovky tisíc za to, že budete ležet. Jo. Jej, super. Ale to, co si neuvědomují lidi, je jak ta brutální může ta atroface svalů být. A že ta rekonvalescence může trvat klidně rok, aby ses dostal do původního stavu. Jasný. Jo, to znamená vyloženě, jako to není, že dostaneš 400 tisíc za 2 měsíce. To je dostaneš za rok potenciální nefunkčnosti a docela těžkého dostávání se zpátky do života. A mě by to skoro zajímalo jako z takového toho přesně hlediska. Jako hlavně by si nejdřív, bych řekl, že by bylo dobrý, taktický, si najet pořádně jako napumpovat předtím, než do toho půjdeš. Jo. Takhle tím způsobem, že jo, ta atroface bude velká, ale aspoň jako třeba se dostaneš do stavu jako 70-letý babičky. No jasně. A ne 70-letý babičky s pokročilým prostě ta atrofací svalu. Jo. No, to takový. Tak, no. Jako mě by to taky zajímalo, protože co já jsem jenom takhle zažil, když jsem měl jednou jako v nemocnici lumbální punkci, že mi brali mozkomyšný mok jako z toho, tak... jsem musel ležet 24 hodiny jenom jako bez pohnutí prakticky. A už jenom to mě rozsekalo natolik, že jsem potřeboval skoro rehabilitaci. Já to bylo jenom 24 hodin bez hnutí, jakože nic jiného. A ono to bylo možná tím, že jsem se jako dlouho nehybal, že jsem ležel už dřív. A to byla taková finální kapka, že svaly už byly dost atrofované a tady to už bylo jakoby hardcore. Ale je pravda, že já si myslím, že s cvičením předtím by to bylo lepší. Další věc je, že právě teď už by mi bylo trochu líto, že když už jsem konečně začal cvičit, zase jít ležet. A my už je stejně pozdě, od 25. března, už to jede. Jo. Takže ten výzkum právě tady tu chvíli probíhá a skončí teda někdy na konci května.
a dozvíme se, doufám, nějaký data jako co nejdřív, no, ještě letošní roce. Já se domnívám, že my bychom určitě z nějakých důvodů stejně nebyli, no. Proto to, ty bys jako, určitě byl vyhozený, protože on má brýle, fuck no. No první věc brýle a druhá věc, já jsem moc vysoký a jo, oni nepotřebují vysoký lidi podle mě na cestu, protože kosmonauti potřebují být ideálně skladný, že jo, máš nějakou standardní. Já jsem na to koukal, že jedna z základních věcí pro astronauty už byla, že potřebuješ nějaký určitý rozmezí vejšky. V tu chvíli jsem byl v pytli. No, já jsem taky v hajzlu, takže ani jednoho z nás by tam nevzali, takže jste jak... My jsme chtěli ležet za peníze. Ne, ale tak jako já říkám, ta atroface, hlavně já mám tu zkušenost, že jsem měl 6 týdnů sádru, která, jako když jsem byl malej, která mi zakrývala vlastně od kotníku po koleno. Jo? A já jsem měl prostě sádru, která byla takhle a... jako samozřejmě tam bylo nejhorší to rozcvičení, že jo, potom jako to hlavně ten pohyb, že jo, který mimochodem já jsem nebyl schopný obnovit jako do tý, jakože, že já nemám ten rozsah, který jsem měl předtím, kvůli těm 6 týdnům prostě. Jako samozřejmě ještě to mělo společného něco s tím, že jsem tam měl ty železa v nohou a tak, ale jako v kyčlích konkrétně, ale co tím chci říct, tam je velký, ale že obecně bych řekl, že tam není zas až taková ta, jak bych to řekl, že bys byl možná, že to jak jsi to popsal ty, no, jo, jakože no. Jsi byl, hele, týden ležení v nemocnici ti neudělá tolik. Jo. Jo, jakože i bez jako fakt s minimem pohybu. Já jsem zapomněl dodat, že já jsem tam byl 2 týdny a tady to bylo jako po týdnu ležení jsem dostal těch 24 hodin ležení v kuse. A vzhledem k tomu, že moje jako střední svalstvo bylo už na mizerný úrovni, tak tady to dodělalo a potřebná rehabilitace, to je celý. To nebylo, že by byl jenom jeden den ležení, to je v pohodě, ale ten kontext prostě. Ne, že mi přijde i tohleto, jako, že prostě seš jen... Možná to bude taky společného s tím s vejškou zase, jo, že ty budeš potřebovat mnohem větší. Já jsem ty kosti měl vždycky trošku jako problém, ten úplně. Ale tady je taky důležitý, když se člověk uvědomí, že to jsou 2 měsíce, že jo, plus nějaká rekonvalescence. Ale ty na Mars máš 8 měsíců tam, 8 měsíců zpátky, nějaký pohyb, samozřejmě to nebudeš budeš se nějakým způsobem hejbat kvůli udržování, předpokládám stanice, vlastně, nějaký starání se o jídlo a takovéhle věci, udržování systému. Ale už jenom ta představa, že to je tak strašně málo pro ty další lety. Tak když si představíš ty dlouhodobé účinky v rámci těch 8 měsíců, tak jsem zvědavý, předpokládám, že tady to je první, že to budou prodlužovat časem, jo. Že budou dělat experimenty pro to. Stejně jako to bylo s cestou na měsíc, tak se dělala hromada Apollo nového experimentu, nebo i předtím bylo o tom dělat postupní kroky, abychom udělali celou tu cestu, že jo. Takže předpokládám, že jeden z těch kroků bude, necháme rok a půl lidi v něčem, co simuluje omezený prostor s omezením pohybu a něčím, co si řekněme simuluje. Ale... Já fakt začínám mít víc a víc pocit toho, jako hlavně, já si nemyslím, že tam bude takový problém, jako že momentálně by se to dalo úplně v pohodě tím, že prostě to, že máš na tom Marsu tu třetinovou gravitaci, tě dost zachrání pro to, aby ty lidi s tím lehkým cvičením a tak byli schopní, lehkým cvičením 2,5 hodiny denně, byli schopní províst veškerý ty úkony, který by měli na tom Marsu províst jako v rámci něčeho a potom odletět zpátky, na Zemi už budou v hajzlu. To jako to se můžeme shodnout bezpečně, že tam už budou jako dobře v hajzlu, jo, a tak, a že si fakt ten život vesele zkrátěj, ale stejně začíná mít větší a větší pocit, že NASA první misi, kterou vypraví, tak vypraví na něčem, co bychom fakt nazvali kosmickou loď. Jo, jakože, že mám, začíná mít fakt ten pocit, že tam prostě budou muset simulovat tu, že to tam dospěje, že prostě jako fakt se na to kouknou a řeknou, hele, tohle nemá smysl dělat jinak. Proto já když se na to koukám čím dál víc, tak mám pocit, že ty odhady 2040 lidí na Mars mi přijdou brzo. Ani ne, já si myslím, nemyslíš? Že 2040 je docela v pohodě čas toto udělat. Ok, protože já vidím úplně ty dlouhé, ok, 2030 jenom možná říkal, to je ten problém, 40 je taková spodní hranice, bych řekl, jo, protože když vidíš, co všechno je potřeba udělat a otestovat a udělat ty dlouhý, předpokládám, že Deep Space Gateway a na měsíce a kolem měsíce tam se budou testovat hodně tyhle věci v následujících letech, jo, 10 letech spíš, a tam budou, to budou klidně, víš co, roky dlouhý testy tady toho všeho. A pak to bude muset někdo zkonstruovat, no. Tam to je přesně tam jde čistě o to, jo, jakože jediný případ, kdy tohle to takhle nebude, jak já jsem řekl, podle mě, jo, je to, že to udělá Elon Musk. Jo. Jo? Ten protože musí Starship styl? Nebo jo. Jako, no. Protože si myslím, že ten je víc ochotnej hodit na tu planetu prostě ty věci tak, jak jsou. Jo. Jakože, a to je
to je věc, kterou bych v minulosti asi víc obdivoval než teďka. Jakože už teďka se začínám ty věci vidět spíš takovým tím praktičtějším způsobem, jak to dělat. A myslím si, že by to bylo lepší tak to udělat. Protože já si myslím, že je mnohem víc věcí, co můžeme udělat cool ještě teďka jako s měsícem a tak. A že prostě ten Mars, já mu dávám čas prostě, jako za mě fakt tyhle ty věci jsou super, přesně měj sakra hodně dat, měj hodně informací a stav na tom. To. Víš, to je super, že se tady bavíme o tom, že budeme trénovat kolem měsíce a je to reálný. Jako prostě, jo, to je super. Prostě sci-fi už teď, to je skvělá doba pro to. Jako jo, jako... Já si myslím, že přesně ty věci, co jsme sdíleli v roce 2010, že jo, moc mladý na, moc starý na prozkoumávání světa, moc mladý na prozkoumávání vesmíru, tak už nejsou pravda, jakože, což je takový pěkný, jakože opravdu ten novej, ta nová éra toho prozkoumávání je tady, no, skutečně. A to je od vzniku raketoplánu si myslím, že máme jako nejvíc nakročeno, no. Jako protože ten vznik raketoplánu byl přesně tenhle ten slib, který se nevyplnil, ale teďka mám pocit, že prostě už jsme na tom tak jako, je to jak z VR, jo, jako že prostě VR kabele v 80. No, ale byly k ničemu, že jo. A teďka už konečně jako máš něco, co se dá použít. Teď to v podstatě strašně stojí na financování a politický vůli ve spoustě ohledu, jako protože ta technologie je strašně blízko tomu, aby jsme ale to nejkrásnější vlastně na tomhle financování a všeho je, že dřív si potřeboval vyloženě jako největší národy na světě, aby to financovali. Ano. Teďka seš to schopnej financovat jako miliardář. Jo, přesně tak. Jo, a to je ten největší. Ale jenom otázka času, kdy nebudeš muset být možná ani miliardář, což je perfektní, že jo. Takže jako furt tam máš hodně těch omezení prostě čistě z fyziky té věci a to prostě to, že potřebuješ určitý množství energie. A NASA je furt závislá taky na budžetu, to je pravda, teďkon SLS dostala nějaký škrty, takže to jako něco právě posouvá to jako zpětně, ale právě tím, jak se to komercializovalo, se to tlačí dopředu, což je boží. Jednak tou komercializaci, ale prostě jde o to, že ta technologie technologie ti pomáhá v tomhle. Takže od spánku k světlejším zítřku, no, protože takovýhle testy jsou jenom příslibem toho, že cesty do vesmíru budou realitou za našich životů naprosto běžnou a tím nemyslím cesty na ISS, ale na stanici kolem měsíce a snad na Mars. Za našich životů běžnou je tím myšleno jako, že to bude podobně jako běžný jako olympijský výkony, jo? No, třeba. Jako, ano. A bude to realita, o to jde. Takže nějaký vyvolený lidi budou běžně cestovat. No, my ne. Pravděpodobně my ne, ale přesně tak. Tělo lidi, jo. Takže děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar, ale bylo by to skvělý, jo. Aspoň jako ISS. Určitě, já bych, jo, jako to je furt můj životní cíl, ale to mám pocit, že to zvládnu tak do 20 let. Nice.